Tak dělejte, pojďte ho za mnou. Proč jako máme jít za tebou, Oveska si kam nás stáhneš, když tady není cesta? Už tam bude, už skoro tam. Já už to nebaví, Oveska, jsme jenom strašně dlouho, kde nebyly ti nohy. No to bolí, on tam má nějakou falmu nebo do To teda fakt nevím, Oveska si co nám jako chceš ukázat? Můj vilu. Od kdy máš ty jako vilu, co to je za blbost? Já jsem si teda jako nekoupil, ale zdědil jsem ji a je moje a je hodně super. Super, haha. Ty máš nějakou vilu, co so ne? ne, ona je fakt velká. To mě jako zajímá, jak bude ta vila super. Zrovna ty Oveska si já zdědil z vilu, to tam jako chceš bydlet nebo co? Nevím, v jakém je. Ta vona je trošku opuštěná. No, to <tězvící> tam to Jako já už asi vidím, ale uh, to ta nejpá moc dobře. Oveska si o čem se jako mluvil, říká, že je ta byla luxusní, ale tam jsou pavučiny, nebo co to je? Neboď hej, Ona je opuštěná, protože tam dlouho prostě nikdo nebyl. To vypadá mega dobře, ta vila. Že jo. to teda moc dobře nevypadá, koukejte se na to. Když tady jsou všude pavučiny, je to zarostlý list, tam jako je celkem velká, nebudu kecat, ale vypadá, jako vypadá docela staře a hnusně. Tak to si zrenovu že já už začínám dneska, tady pokácím trávu a potom se vrnu ty pavučiny. A kde bys to oveska z penze na chytláku? Já si to postavím sám. Počkej, oveska si, neříkej mi, že s nás jsem vzal jenom proto, aby jsme ti tu vilu pomohli uklidit a potom vybavit a přestavět. Ne, já jsem vás tady vzal na pěkný víkend, ale by bylo ještě pěkně, že jak se musíme upravit. Uh, já ti pomůžu, ale musíme zaplatit 20 tý vily, A nevíš, jak se vrátit domů? Jasný, ne, dávám se letadlo soukromý. Tady není signál. A nebo nám může dát ovezka s každým jeden pokoj v té vile, to by podle mě mohlo stačit, ne? A pod jeden pokoj, jak se ty novele. Tak jako jo, tak můžeme mít čtvrtinu vile. Co děláš? Tohle je tvůj pokoj, kde? No já jsem netou vlastně jdu plet, po mě nezaplatit. Kiki, jako nerozčiluj se, takže ovezka si to chceš jako pomoc předělat, luxusně vybavit a můžeme si nechat každý den pokoj. No, bože, vy jste otravní. A budete dělat činnou práci vy. ty taky budeš pracovat, no tak pojďte prvně uklidit asi ty pavučiny ty liány, to je hrozně zarostlý, to je nechutný. No kam patří ty krabice? Uh, ty krabice zniž, nich polomení nic z není. Jako když tam něco najdeš dobrého, třeba peníze, tak mi to i hned dej, jinak to může vyhodit. No já si ty peníze nechám, kdyby tam byly. Ne, ne, já to zjistím. Jo, ty to nic nezjistíš. O veska se prostě tuhle bylo, jako nikdo nestaral. Já nevím, proč někdo opustil, asi byla fakt moc daleko. Jako je trošku z ruky, to máš pravdu. Musím vykovat všechny tyhle ty pavuči, ty jsou dokonce i na stropě, to je nechutný. Fuj, proč to tady zarostlí vevnitř? Já nevím, proč je to trošku zničené. Přesně si, že by si každý den měl jezdit až sem. To bylo fakt na my jsem sem leteli a pak jsme se jste tři hodiny. No, to jsme se jenom proto, že jsme o si přiděli baráček, no, ale tak když bude mít radost, tak bude mít radost a můžeme tady bydlet, tak jako já mám docela radost, že tady jsme. Já ne, ty takové placle, mohl jsem vydělávat. Teďka vyděláváš ty, já ti dám jídlo a to tě taky stojí peníze. Kde ty si nějak vyděláváš? Jasný, já mám ty kurzy na sebe rozvoj, mám si to přeplatit, jak získat holku, nebo jak vydat první milion. Co, co to to fakt, a kde to máš? Ty máš na Hero Hero? No já mám Hero Hero i různý další platformy. Fakt? Kde to si fakt platit nebudu, oveska si má to jedno nebo dvě potrat tahle vila, vypadá to, že to má dvě, ale se chodí nahoru. Typni se. No vypadá to, že dvě ne. No a po se asi bude chodit nahoru na. vítám. Jo, tady jsou schody, já se je nemohl najít, jak to vypadá nahoře. Fuj, tady ještě víc krabic, tady je to úplně odporně, to tady strašně zarostlý. Tak uklízej. Jako já uklízím, má to strašná práce, je to hlavně hrozná dřina, úplně z toho bolí ruce. No, ale bez toho, jak se to říká, bez práce nejsou koláče, no, takže budeš hubnou. A ty máš koláče na svačinu? Ne, ale když budeš fakt šikovný, tak ti možná koupím jeden. On jeden z vás byste na z koláče, tu to si. Já myslím, že bochám koláče. V v podpaží. co to znamená, a že v podpaží, to by pak jsme a nebyly by dobrý, ne? No, jasně, jasně, ty to asi nechápeš. Já to moc nechápu, jak to myslíš, rele. Oveska si už tady uklízíme to druhý patro, je to tady fakt dřina. To je dobře, já musím ještě trošku posekat tu trávu tady venku. No, mm, jako, proč jsme si radši nezaplatili třeba horníka, aby to předělali, nebo by to, to lehčí? Ne, to by potom nebylo ono. No, to je moc drahé, má hodně keců, ne? Jako horník je pěkně drahý, kde si vůbec zaberete pokoj, a kde? No, nějaký hodný patla, dám Mám se rovnou výtah do spodního. Co, takový luxus, to nemůžeš, ne, výtah takhle. Jako já si možná vezmu pokoj tady v téhle místnosti, tohle bude moje. Tuhle co se slandu, ne? No, to bude moje, ovečka si kde seš, mávám ti z okna. Hmm, počkej, zrovna no, zapoju traktor. E, cože ty máš traktor, to tady bylo jako v garáži. No, e, já tady sekám tu trávu, co tady je. E, kde jako seš to chci vidět? No se pojď podívat. Ty jsi jako vzadu, tam sekáš trávu. Jo, tak co použijeme, buď Tohle. Tohle, by možná šlo. To ty jako sekáš trávu traktorem, není to lehčí udělat rukama. Není, kde se potřebuje ze zadu? už jsem tady, já to zkusím teda řídit já. Uou. Ne, o můj bože, to tvrdělo cestu, no můžeš to obět. ono to nějak orá, nebo co to je? No, ono to tvoří cestu. A, mám tady jezdit ještě dál, nebo už mám přestát? to je celkem špatně, když je tady celá ta cesta zničá, ničíš mi stromky. Ono to i stromky, to je hustý. Dala, to vypadalo dobře. To vypadalo nádherně. To mi řekl Oveska, že mám dělat, já se omlouvám, tak to tady pojďte přestavit. Každopádně Oveska, už jsem si zabral pokoj nahoře. Doufám, že je malinký. Jako je, je, tak, je, tak, dostatečně velký na to, jak tvrdou tady odvádím práci. No, tak to bude ten nejmenší. Počkej, já vám tady s ním uhnu, aby se to mohli když tak dodělat. Super, vy jste dali všechny ty pavučiny, na ale já ne nahoře. No, nemáš tady sklep, Oveska, asi. ne, nebo já nevím, jako můžeš kusit najít. A nebo se můžu udělat, já možná budu ve sklepě, není to lepší. No, klidně, a ještě se tam zavře a ať se tě nevšímám. Co, cože? Jako klidně může být ve sklepě, ale každopádně tady jsou ještě někde rozbitý okna, tak to taky pojďte zastavit, takže už tady opravuju, aby nám tam nefoukalo. Já jsem nahoře, kde je ta tvoje místnost? A, no, moje místnost je tady tahle, koukej, tuhle jsem si zabral. A jako tuhle celou? No, tohle tady by mohly být v záchody pro mě, takže ta moje místnost bude jakoby odsaď až do konce tam té místnosti. To jsou ale dvě místnosti. Tady bude záchod, ale jenom pro mě, ale nebude to moje místnost, bude to jako můj záchod. No, a to bude veřejný záchod asi. Tak jo, bude se chodit přes můj pokoj, který můžu zamčít. Mm ne, já bych to udělal, že přes tvůj pokoj se bude moc chodit, 24-7 a ještě tady bude obrovská díra ve zdi, přes se taky bude chodit. O si, proč máš palmy venku, co to je? No a je horko. Tak já tady ještě upravím nějaký skla. Můj bychom on tady bazén a já si byl tady tenhle pokoj dole. Jaký kyďáku si bereš pokoj tenhle, ten je taky docela dobrý, on je taky ale průchozí, takže si bereš i tenhle pokoj. No, bylo, tam byl v záchode. Co děláte jako s těma záchodama? No tak jako každý potřebuje svůj záchod, nebudeme se přece dělit o, vý, o jeden záchod dohromady. A to mají v terasu všechno, vy jste, vy jste podvodnice. Tak já už jsem opravil všechny okna, aby tam nefoukalo a fuj, tady jsou ještě na střeše nějaký listy, ty musím taky vykopat. A tady dokonce i venkovní posezení, to si můžeme taky zabrat. Kde mám mít pokoj, já tak já nevím, to žádný sklep není. Rily, něco si najde, už tady takhle vykopávám venkovní posezení, aby bylo čistý, tady totiž taky nějaký listy a pavučiny, tak je dávám pryč. A, si, kde máš pokoj ty? No, ještě nevím, kde se přesně udělám, rozhodně udělám garáž a potom si taky udělám něco dalšího, nějaký dobrý pokoj. No tak asi abírám celé druhé patro. Cože celý druhý patro to není Rilly? to fakt ne. No ale je, tak se podívat, moc velký to ani není, pojď sem. A, jak jako celý druhý patro, děláš si srandu, že celý druhý patro nebude rileho. ho? Mm, jak celé druhý patro, to je to je strašně moc místa. Není právě, dívej, tady je taková předcínka, potom bych měl tady dole ložnici nebo obývák a tady bych měl svůj gaming místnost. To už je moje Padni. Jak jako tvoje, když tu máš pokoj dole? Ne, já mám tady já už se domluvil s Oveska, jsem takže padej! co, ty, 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 máš pokoj dole? Oveska si, že ten pokoj nahoře může, jsme se tak domluvili, mi nevěří. Ten pokoj, nebo to modré, jakože přijdeš nahoru a máš tam tu místnost. Vidíš, vidíš, tyhle tohle má je místnost, takže si můžeš zabrat třeba tuhle. cože, Ty ten maličky. No jo, to není můj problém, něco si najdi. Každopádně to už máme uklizenou. Takže tady a tady, jo. Uh, počkej, já si označím hezky vstup do mojí místnosti, aby si to náhodou nespletlo. A do mojí místnosti se bude chodit tu dma. No tak já to předsím, takže se bude chodit přes mojí místnost do tvý, jo. Ne, tvoje může být tady, koukej. Ne, já, já, já to chci větší, ale. Uh, no tak si to nějak zařit. jako mě to je docela jednak s to uděláš roli. Každopádně nelez za moje označení tady těma fialovými blokama. Každopádně svůj pokoj budu dělat až jako poslední asi a teď bych udělat společný prostory, ne? Za to zaplatíš, boucha, tady to je první varování. Co děláš, proč mi to odpoluješ ale O můj bože, seš noob. Noob. Ty jenom závidíš, že mám větší pokoj, co? Ne, nezávidím, nezávidím ti vůbec nic. Každopádně děkuji, že jsi to zničil, aspoň si to můžu upravit podle svých potřeb. No jasně, jasně, bla, bla, bla. Oveska si. my mi je barák, co je? E, jenom trošku je to tady odpálený. Jak to chceš pak zařídit dole? Musíš nám říct, co chceš, jakoby v jaké místnosti, kde chceš mít kuchyň, kde obývá, to můžeme společně vybavit. A kde bude tvůj pokoj? Hmm to se rozhodně dneska nadřete, s tím, že jste se brali tak velké místnosti, až na Rillyho. Jako Rilly má docela malou, ale on je hrozně neskromný. on chtěl mnohem větší, takže to je moje zásluha, že má tak malou. On ti chtěl vzít mnohem víc z toho baráku, buď rád, že mě máš. Jo, vlastně on chtěl celé druhé patro. No a díky tomu, že už jsem si to vzal já, tak mám mnohem menší místnost, tak jak to se tady rozdělit dole, já vezmu asi cedulky a prostě to tam napíšu, najby no, nedošlo k nějakým nedorozumění. Jako jak jako rozdělíš, že to je všechno společné? No jako jo, ale kde jsi mi třeba obývák, kde kuchyň a tak, aby to někdo nezačal dělat špatně, kde seš? Tady teďka jsem u hlavního vchodu, no tady, tady budou jakože botníky a takové ty různé věci. Tak já dám botníka přecí, sí, ne? No, to je prostě chodba. OK, co bude tady nalevo? Tady bych dal záchody, stoprocentně. Jo, to bude hodně těžší tohle všechno přejít, a to je úplně obrovská mansion. Záchody a koupelna, potom tady je ten stůl do té garáže, tady už se na tom pracuje. A ty jo, to máš dobře vybavený, ale tady nemůže být asi kuchyně, víš to, protože kuchyň vedle garáže, tam by byly ty výpady z těch aut, to by bylo hnusný. Tím pádem tu kuchyň můžeme udělat tady v téhle chodbě a tady můžeme udělat obyvák. Dobře, tak já to sem napíšu. Kuchyň a obývák. A kdo tady bude vařit? můžu tady vařit já. A venku, o oh můj bože, to můžeš vařit, jo. A venku bude takové posezení všude. No, dáme tady někde bazén. Může, můžeme, abych tady klidně udělal. Tak tady dáme posezení plus grill, dal bych sem grill. A možná trampolínu. A bazén bychom mohli dát. Hej, nemůžeme bazén dát třeba sem, koukejte, tady ne. Oveska si co říká, že bychom ho dali sem. A nebo sem kam udat stá, já udat No, to spíš ten bazén, asi se chci vykoupat. No, co je za blbostky, O to by bylo víc milionářský, tady jsme měli kone a závodil bychom na koni. No to je moc dráhý, můžu si jak tu místo prodloužit, jde to. E, to jsem tady ovězka, se tady oveska, si to jeho barák nemůj. Co jak jako prodloužit, to snad ani nejde, jak chceš prodloužit barák? No, já, já tady teďka mám takovou přístavbu menšího, že to nevadí. E, o čem jako mluvíš, ty, já jsem to ještě neviděl. No, o ničem, jenom taková menší, o, takový upgrade, víš co? To bude asi v pohodě, no. Jo, jenom zvenku to vypadá špatně, na, jedno. Jo, to nevadí, hlavně jak to vypadá zevnitř. A si co uděláme tady, tohle takový prémium místo, který jde vidět rovnou, když přicházíš, já nevím, co bych sem dal, tak vedle té garáže, co dá tady sem, já nevím. Proč já tady ještě ničím pár listů, jak má vedu vedle garáže, jako tohle. No, to vypadá strašně dobře, já jsem to tady vyčistil, tady byl všude pavučiná listy a teď to tady vypadá takhle luxusně, tak nevím, co tady udělat vůbec. Ty myslíš tohle? To je pravda zajímavě. glou, gleu, gleu. Chceš tady grilovat, kde nedáme tady něco jiného? Třeba pár

Tak jo, party plus grill. Super, to byl luxusní barák. Tak já jdu asi vybavit něco tady dole. Můžeme to udělat jako venkovní posezení, takové multifunkční, no. Jo, to uděláme. A já bych to udělal nějaký zabezpečený dveře, aby se nám tam někdo nevloupal, ale. Tak lidně, ale já si myslím, že to jako bude venku, jakože bude otevřený vzduch, chápeš. No, no, jako můžeme větrat okna, ale ty dveře musí být fakt dobře zabezpečený, protože nechci, aby nám tam někdo vlazal. To nebudu riskovat. Kdo lozí, já v té v místnosti, to se obyvák za kuchyny a pak tady je místnost Plázna u garáze. Jo, Tak to chtěl oveskaz. Jaká obří místnost u garáže? Tady se podíváš hned vedle mě, co bude tady? To je takové, to je malinké, tady nic nemůže ani být. Tak pokud ne ten obyvat, když jste menci. No jo, ale tak, um, víš co, to je taková chodba. To není chodba. ale tady jde o to, že to hned garáž, takže by tam byly výpady z aut. Kde okay, o čem to mluvíš, já se podívat. Tak to může být game room klidně. Jo, tady budeme hrát, ale... Musím musíme sem dát ta dveře, aby jsme našli výpady z aut, to čuchat fakt nechci. A kde je garáž? My máme garáž, musím tam dát svoje lambo. Ne, ne, já mám garáž. A já mám taky garáž, aha, jsem nevěděl. Ty máš tady místo před cestou na trávě. Ne, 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 počkej, starám svoje Lamborghini, dívej na to, tak, teď tu zaparkuju, tak, no, co, proč to nejde? Ryle, co to máš za trapný auto, to tady nemůžeš parkovat. Jo, tak, už je tady. Mm, super. O oh, můj bože, já si to nám dělal ostudu. Já jsem viděl, aspoň to nepůjde vidět. Tak co si chcete rozebrat? Já jsem ti škrábnul auto asi trošičku. Eee, o, to, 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 radši se neříkej, protože on tam měl nějaký luxusní Porsche. No, OVSka o, já jsem o, bouchal ti škrábnul auto klíčkama, já to viděl. Já se s ním vyřídím, já bych to udělal tak, že každý budeme dělat jednu místnost a každé třeba dvě minuty se budeme i kdyby střídat. Cože, jako že každý bude dělat jednu místnost dvě minuty? No ne, ne, dívej se, ty třeba začneš s chodbou a já začnu se záchodem a po dvou minutách se ty prohodíme a ty půjdeš dělat záchod a já tu chodbu. O, klidně, pojď se podíle, tak, jak jsem udělal dveře, vypadá to esteticky dobře. Proč? To jsou zabezpečené dveře, aby to někdo nevyloupil. Na co jsou mi zabezpečené dveře, když tady se někdo chodit nebude? Já nevím, proč toto se mi udělá a proč to mi udělal takhle písnama, to je pá dobře, ne? Wow, já ti bouchala, konečně se z něco naučil, to je to, co jsi chtěl slyšet. No, ve se nalíbí moje dveře, pojďte se na ně podívat, že jsou úplně luxusní. Já se podívám, ale ty jsi hnusný prase a zabral jsi mi celou místnost. Rilenech toho, jak já jsem se tak snažil, aby byly ty dveře hezký a zabezpečené, aby to vůbec neumíte ocenit redstone, jo, jak je to vymyšlená? Proč prostě ten redstone dole, co, co ty ty, ty nemůžeš no, redstone? E, já, já na tom teprve pracuju, teprve je to jako v takovém vývoji, ale ty dveře jsou prostě tak dobře zabezpečený, že se vám nic nestane a nikdo to hlavně nevykrade. Proč, prostě, prosím, mě jde o vaše bezpečí, vy to vůbec nechápete. To je strašný, jak to funguje. Vypadají fakt dobře, jste hodím ještě jedny dveře. Tak, pecka, díky moc. Co jako děláš, ty jsi to zkazil? Ne, ona to funguje. Ne, udělám to takhle. Jo, přesně tak, počkejte, tak se kuchně, tak jsem to vymyslel. Jo? Takhle bude ten redstone, teď budou takhle sleby. Oni budou jakoby takhle nahoře. Rily, co děláš? A co, co děláš? Proč to není v zemi? No tak to jde do země, víš, to lidi to, ty. já jsem dělal ten základ, ten je nejdůležitější. No, jak jako já? A proto se střídáme, to by bylo fungovalo to točení, tak já jdu pracovat na tom záchodě. Tak co mám dělat, já, no, A, Asi kuchyň, já budu dělat to, obývák. Bo když vezmu kuchyň, tak to bude ta nejlepší místnost v tomhle baláku. Když jak má reálně místnost, která měla být obývák. Co, jak jako má být obyvák? No je to má vandící místnost a místnost pro postel a tak. No ale ta tvoje místnost je krásně udělaná jako obyvák, který to mělo být. No na ne, nebo to je Obyvák dělám já, to nevadí, on bude fakt dobrý, ovezka si, nemáš se čeho bát. Ale tady tady z toho tvého pokoje nějaké zelené tečky ve vzduchu. To chce, to je osvězení vzduchu. To nevím, to je nějaká plíseň. Eee, nechci šukat plíseň celý den. To plíseň, je to to moje místnost, tak se o to neplete. Okay, prostě máš plíseň. No jasně, aby jsem udělal obří televizi, Udám tady gauč. To ve fakt dobrý ten obývák. Podle mě v tom obýváku budete chtít trávit všechny svůj volný čas. No už mám ty dveře hotový, bocha, pojď se podívat. Pošli hned půjdu jenom tady udělám ten obývák, nemám moc času, tak ho chci udělat podle svých představ. Dělám tady obývák, dělám tady pohovku žlutou, tak tu uděláme takhle. A pak se nám ještě zelenou a modrou, tu dělám trošku menší. No třeba svůj pokoj ještě nemám ani vůbec hotový. To budeme dělat až potom, první uděláme společný prostor a potom se vrhneme až na naše jednotlivý pokoje. A jo, už to chápu. Protože jako by ty místnosti budeme využívat víc, víš, to když jak má takhle, a Rile dáme jenom jeden, to mu musí stačit. No a už tam bývá asi mám, tak se jdeme vystřídat. Jak máš, tak počkej, ještě postavím podlahu a hnedka už budu moc. A, jako já si myslím, že to máme na něco tady víc dát. Počet nějakou hustou podlou bych tam třeba mohl dát, protože to je mohlo být docela dobrý. Nevíte, jak se jmenuje taková ta blikající podlaha? A, já podle mě, jo, vydrž. Já se ji snažím najít a nemůžu to najít jako tu svítící, to se úplně hodí do obýváku, když jsme tady chtěli třeba tancovat u televize. Hmm, to fakt nevím. Jmenuje se to Dash Panel. Jo, už to mám parado to dám tady hezky všude na podlahu. To je ta nejhezčí místnost na světě. No, to uvidíme. Tak, já dám pryč ty nápisy obývák a takhle dám ty pásy. Já takhle to vyskládám k televizi, ještě dám sem, to se hezky spojí a bude to úplně nádherný. Hezky to tady problikává. Tady si vždycky jsme jídlo z kuchyně a pojďme si sednout do obýváku a budeme se koukat na televize a u toho čilovat. No, to nevím, to není nápad to teda zní to úplně hustě bliká. Wow, to je cool. Tak to co, už to můžeme vystřídat. Tak jo, tak pojď stavět záchod, je trošku rozdělaný a já jdu tady tohle. Co říkáš na ten obývák? Uh, zajímavé, zkusím to ještě nějak trošku přetvořit. To podle mě už nepůjde, relax, udělal ty dveře. Co to je? Uh, ty dveře jsou dobrý, ne? <laughs> jako jo, super jsou úplně No, no, teď já bych to vidět ty, ty, redstone a tak, víš co, ty vody. O, oh, máme sídat. A uh, tak ty běžky jde asi na to co dělá Riley? Uh, dát botník. A, já udělám si botník. O si ty se udělá jako svoji vlastní, svoji vlastní vanu, proto tam dá tu žlutou. Ne, žlutá je prostě dobrá. A, tak já si udělám taky svoji vlastní fialovou vanu, která bude ještě větší. Ne, já si udělám výřivku. <hým> já si udělám výřivku, takže si vezmu iron bloky, udělám ji fakt velkou. Můžu udělat možná, jak to udělám takhle. To bude úplně obří výřivka. O oh, můj bože. Jako budeš musel chodit kolem mojí výřivky, když půjdeš na záchod o Počkej, tak to bude pro všechny, ale. Jako jo, ale tam budu trávit většinu času. Uh, no, uvidíme. Já si třeba převezmu potom. To si nemyslím. Tady bude ta voda, tady bude podlaha té výřivky a tady bude muset být ten oheň, který bude vzahřívat, aby náhodou jakoby nevychladla. Takže to udělám takhle, tady to zapálím a výřivka bude aktivovaná. Musím tady dát oheň, který to bude vyhřívat, aby tam byly hezky bublinky. Tak, o oh, můj bože, to je pás skvěle. To je pá skvěle, takhle to tady zastavím a jdeme tam dát vodu. Už to cítím, to teplo, to je úplně příjemný. Nemá tu Reli náhodou nějak málo místa? No mám tam málo místa, z to říká, z toho musím zvětšovat. Kde máš jako málo místa Riley? No u mě, u mě v pokoji, já jsem to zvětšil, ale to, to doufám nevadí. Já myslel tu sedačku. E to je moje sedačka a jo takhle, no jakoby já jsem to stavěl. A rally tam má docela málo místa, protože se mi tam už víc nevlezlo. Hej, proč ubíráš místo mě? Počkej, já jsem tě udělal takhle společné sezení, ale pořád to nevyšlo, aby to měl místo navíc. Jo to je dobrý, uděj... takhle, tak ty to je nejlepší. Teď máme každý stejně místo to asi v klidu. Uh, počkej, takhle to můžu zmazat a uh, uh, tak udělám pro tři pro nás. Já jsem zmatený, co, co to děláte? Proč si povky jsou takhle divně? Uh, to dělá oveska, prostě on to může dělat podle sebe. Rily, pojď se podívat, tak jsem udělal záchod. No, já se jdu podívat, prosím, ukaž mi záchod, ale já nejsem jako expert jako kit. Jsou tam Ne, nejsou, ale je tady jako by, to jsem udělal já tu výřivku, záchod dělal oveska, ten tady byl asi jenom jedna, tohle jsem dělal já. No, počkej, to musím vylepšit, tady to jsem expert, jo, dílej, to já takhle, aby se z ním kouřilo. Ty můžeš dělat výřivky. Počkej to uhasí tu vodu, co děláš. Ne, ne, počkej, to je špatný, to je špatný, musí takhle. Já se nám trošku víc záchodu, Dala bych tam ještě takový ty záchody, jak jsou na stěnách, kdyby někdo chtěl jenom čurat a nechtěl by se mu kadit. No, dívej na to, dívej, už se to kouří. Počkej, už se tam hledám ten záchod, co tam dám. A počka, ten stojatý záchod je tohle. Ne, tohle je stojatý záchod, tam bych tam dal taky. Tak a tak, ukáž. To je fakt super, dívej. Parádo, to je mnohem teplejší, tady je úplně mega chill. Každopádně dáme se už střídat. Až moci tady to pro bocharu pryč. E, jako je tam fakt velký vedro, tak jdeme se prostřídat. A kam, kam mít? Kam mám mít já? No ty to rozděluješ, já nevím. No tak se nějak prohodíme. Tak uh, Rily, ty jdeš No dobře. Já vám dělat kuchyň, ne. Já jsem kuchyň ještě nedělal, tak ty můžeš dělat tuhle tu místnost, tady tu příchodovou a já budu dělat kuchyň. Jo, a když jako tady dělat záchod. Tak jo, to je není hotové, co ta, to je záchod, to tak vůbec nevypadá. No, jako já jsem tam trošku něco přidal, co se mohlo hodit přidat. Není to je trošku větší, a protože tady tolik, no, nějak to přetvoř. No, to se no tady vykopu, nebo to je aspoň to volné. Ne, není hlavně tu výřivku, kde tak si třeba přistav druhý patro na tom záchodě. No, to záchod, jo, no tak to udělám. Jako klidně můžeš, a tady taky uděláme si druhý patro v té kuchyni, kde se bude čilovat. Druhé patro to jde v kuchyni tak jako tady jsou strašně vysoký stropy, takže podle mě se to sem úplně v pohodě vleze. No, uvidíme, jak to bude vypadat potom. To se divím, to bude tak jenom dva bloky vysoké, max. Jako jo, nebude tady moc místa, můžu tady být třeba nějaký sklady s jídlem, co budeme potřebovat. Já udělám ještě venku trošku osvětlení. OK, tak tohle to bude ta nejluxusnější vela. jsem tak rád, že ti můžeme pomáhat přestavovat to veska, jsi ještě nejlepší architekt. Jo, jo, fakt bude to naše společná. No počkej, počkej, a nevyhodí nás vodce, až to dostavíme. Ne, é, proč by to dělal? To by neudělal nekámož, ty mu nevěříš, Riley. No ne, nevím moc nějak divně teďka, poslední dobou strašně, že pojď sem, pojďte na dovolenou a teď tady mám nic představovat. Uh, no, třeba to bylo překvapení a nechtěl nám to říkat, aby by nám neskázalo radost, ne? No, to mě nepřijde. A jo, ve je dobrák, já tady dám hezky stoly a tady může být na nahoře, ale ty stoly dám takhle ke stěnám. Bude to taková ta jídelna, kde jakoby každý jí sám a nevšímáte si sami sebe navzájem, abyste se neotravovali. Tady dám takhle nějaký další stoly, a tady se už navlazou židla, tak nic, tak dát ještě sem do a dám tam židle. To bude super jídelná a je tady někde místnost dorta, a jde v té kuchyni. to tam myslím není nikde, tak tam může zdát. A to se jako neměl v plánu dělat. Já jsem to za dvě minuty neměl moc v plánu stihnout, víc. No jasně, to chápu, že jsi pomalej a neschopnej. No, tak se co tam děláš ty, co tam vyvádí za nesmysly. Což malý dítě, ticho. To mě jak jsem to bude stavit, ty to bude mít hnusný. Ne, nebude, už jsem neudělal místnost, můžeme to jídlo jíst nahoře a ještě bych dal někam dort, protože jakoby dortu není nikde dost, tady může být třeba roh s dortam, a ty bude dortový koutík a ty dorty budou takhle na sobě nahromaděný, tak jsem se ještě vlezou. Já jsem se ještě vlezou další parada, tady máme strašně velkou zásobu dortu, tak na týden dopředu ještě se můžu dát dorty. No to by jak asi hotové, já nevím, co bych tady přidal ještě. No tam jsem už toho moc přidat nedal, really, jako taky mi přišlo, že už je to skoro hotový. No právě nebo ještě obraz tady přidám, proč ne? Já obraz tam ještě nejsou. Tak já tady ještě udělám nějaké světla, protože ty se budou hodit. A, jak jako světla? Co proč jsou tady ty stoly a proč jsou tady ty umyvadla, ty pítka, to se vůbec neladí do toho interiéru. Dělá Kit? co, to jsou pítka, tak když přijde, tak se potřebuje bude uh, opláchnout zvenku. Jako jo, vypadá to fakt divně, kde to se vůbec neladí, to bude moderní oproti té vile. No a co, budu dělat nějakou stalomodní vilu, tak to je dělat nějakým detkovi, ne mne, takovým architektovi. A jasně, já to chápu, tyhle to reality s tou vybavou docela hezky. No a vy mi nedáme tady nějaký tajný vchod, třeba nějaký trezor s penězma za ten obraz. No jako jo, tady je to, že už tady končí ten barák, takže nevím, jak to sem dát. Tak ten barák trošičku, No to nepoje ani poznat. Jako jestli chceš, tak to udělat, ale podle mě to bude poznat. Ne, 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 já to udělám a nikdo si to nevšimne. Tak kde ten trezor podzemné? Jo, to je dobrý nápad, to mě nenapadlo. A bude tam chodit přes ten barák. Každopádně já už kuchyň mám asi hotovou. Ty už máš asi tuhle tu taky na oveska, nebo, nebo teď si to prohodíme. Ty běž dělat asi záchod. Ne, ty jsi už záchod dělal, co budeš dělat ty? No, kuchyň jsem ještě nedělal. Tak ty půjdeš dělat kuchyň a půjdu já tu předcíň, co jste udělal, Když ty to děláš taky dvoupatrový. Mm, to jsem dva věci, který potřebujeme na cistý oblečení a tak. To je dobrý, je tady je tady pračka, jo, je tady paráda. A kdo pojď trezor? Uh, to můžeš si udělat ty nebo oveska, ne, i když ten je teď v kuchyni, ale udělat tu přecíně. A je vůbec vůbec něco tady udělat v té přecíně. Jo, já vím, co tady uděláme, tady udělám. Asi. Uh, nevím, dám sem možná nějaký hračky. A co mám dát, já? Tohle je poslední střídání, kde ty si dělal obyvák, nebo ne? ne? No tak děláš obyvák, já dělám kuchyň, uh, záchodu že je hotový, v podstatě ty můžeš dělat ten trezor. Klidně. Jo, a co dělám teda já, když ty kdy trezor? Ne, tak on může upravit nějak obyvák a ty můžeš dělat ten trezor jakože další místnost. To můj bože, ani nevím, jak se tam leze. Co, a když to už je to i ten obyvák? No, jako jo, a to třeba tady přidá nějaký obraz krásný nebo něco takového. To nic nenapadá, to je Udělej ten trezor, kde já jdu dělat něco jiného. A Lze. Já tady dávám všude obrazy do té, do té předsíně, to je nádherný. No nevím, jestli slovo nádherný se dá použít. <laughs> co, co to je, to je strašný. Ne, to je umělecký. Ne, to je fakt hrozný. Ne, Neuražíte mé umění, je to moje místnost, můžu to dělat jak chci. Bože, ať to obrazy aspoň jsou takhle. No, tak jo, tak pozor, uhni, tak dáme sem obraz, teď to můžeme vykopat, je to hezký, že? No, totálně, fakt, už ho lituju. Tak, tady se to bude vysouvat. Oh, vy jste příchodový dveře, počkat, tak mě napadlo, co udělám. Když ten interiér už je vybavený, tak já tady udělám třeba kamery, aby jsme věděli, kdo přichází. Tady je fakt hodně místa nahoře. Počkej, jak já můžu. Ne, nemůžu zničit tu střechu, škoda. Dám kameru sem, pak dám ještě kameru na strom, že to chci mít hodně zabezpečený, aby nám tu bylo někdo neničil. Pak dám kameru ještě tady sem. Už si až si půjdu udělat můj pokoj, protože předělávat to po vás je úplně nechutný. Vy to vy vůbec neumíte stavět. Jak stavět, kladá tam mítno vypadá dobře, potom jsem tam byl já. No a potom, co bouchal, to vypadá strašně. Co, Alebo buď těcho, co mě urážíš. No ty jste jo, ty obraz a podívej se na to, to je příšerný. O, o veska říká, že, že, to vypadá hezky. To jsem neříkal. Ale říká, že to není zas tak špatný. Ne, no, já jsem říkal, že slovo nádherný se tady rozhodně nedá použít, to je hnusná. No, nech mě být, já se nám automat na kafe, až si můžou lidi dát kafe, když přijdou. To je fakt hrozný. No, jsi tam automat na kafe a všechno. No, aspoň něco. Co naopak, kdyby to dál, to bude lepší, ne? Taky jo, pak se nám ještě třeba sušenky, kdyby si někdo chtěl dát sušenky dám tady sem na ty stoly, tak. A máme to. No, Vidíš, aspoň něco krásného si udělal. Já bych sem kladal než nějakou se tak by tohle hlídal jste tady a pak a ten tlezal. Jo, to byl dobrý nápad, jako předtím před tím, před tím trezorem a potom ten trezor. No to udáme z nějaký nějakýho neznicitelnýho pak. Jo tak jo, takže taková re recepce tady bude. Tak já jsem se dal ještě dortík. Každopádně už to asi mám hotový, tady tu přesně co bude tady, tady ta místo bude jako prázdná a tu gaming room ještě musíme udělat, tak já udělat gaming room rychle. A tak já ti jdu pomoct, to můžeme rozdělit, tak počkej. Tak pojď rychle udělat gaming room. Já tu gaming room udělám, takže tady dám prostě všude stoly, Dám tady sem RGB světla a počítače. Uh, tak počkej, já to tady vyměřím. Ty teď až green screen, ne? to jsou naše políčka. OK, já si dám ale počítač asi k sobě do pokoje, proč by ne? No tak klidně můžeš. Tak, tady uh, bude mít trošku více místa poprvé. No, co, proč on se musí dostahovat? Jo, já budu mít místo. To není fér, jako proč on se tolik roztahuje pekou jeden? I, co? Teď vážím dvakrát méně štý ty vážíš 150 kilo. A, ale i tak tě nemá nikdo rád, rily, takže mi dej tvoje místo. No, jak jako, když tebe nikdo nemá rád, tak dáme hlasování. Kdo má radši bocha než mě? No, mám radši tebe, Lele, bocha je hodný noob. Uh, Oveska má radši mě. Uh, nebudu se vyjadřovat, klídek hoši, stavíme, stavíme. Uh, dobře, do, do, tak se nebudem vyjadřovat. Uh. Kde je moje tady? Já stojím jenom když abych mohl točit videa. Uh, doufám, že moc řvát, jak bych tě musel vyhodit. Budu žvát tak, jak bude potřeba, aby to video bylo tady budu mít monitor, takže počítač si dám asi pod stůl, protože super, nemůžu mít ani na stůl, protože nemám dost místa kvůli rily, mám tak málo místa, co dám pod stůl, dám to třeba sem, tak a dám si sem herní židle, jako to docela v pohodě, to je moje herní místnost, no. Já tady dám nějaké monitory, kidiáku, a rily, ať tady máte potom, můžete si tam dát vlastní počítač. No, ty ovětka, to je fakt hodné, já jsem to nemohl vybavit, dám ten tlezov, já ten tleso, zelen. Až vám dám na stole burgery, jo, už dopředu. A my tady dáme to Kultarka, tak tam dáme všechny kamel z baláku semka, ne? A vedou. Uh, klidně, jo, jo, to je, dobré, to je dobrý nápad, konečně máte dobrý nápad nějaký i vy. Kouky se tady mám takhle ten green screen. Uh, aspoň, že to nezavazí až tak moc. Dám sem kameru, která mě bude točit, tu dám třeba sem nahoru, počkat, kam ji můžu dát sem. A ještě si tam dám mikrofon, který bude nahrávat všechny důležité věci, co říkám. Uh, a co, co, tam je za počítač, jaký jsou tam ty komponenty? RTX 7093 mám. Uh, uh, co? To ještě nevyšlo ani, jak to, že to máš? Protože jsem hodně dobrý. Každopádně tady bude teda asi chodba, tady nic být nemusí. A tohle vypadá docela v pohodě, ta herní místnost. Tak si to pak vybavte, jak se udělal ten obývák, Rile. O, oh, ten obývák, ten už je hotový, my teďka děláme ten trezor s A jak se tam chodí? Přes ten obraz, přes teď si to říkal. To se ale nedají tím obrazem. A dám, si se trefit, co se nemůžeš trefit do díry. No, já nevím, jak se tam chodí, ale teď to fakt nejde, nebo nějakým jiným. Je to taky nešlo, to je strašně, já nevím, jak se tam vleze. A vy jste nuba? jsem prostě tím obrazem, jak tam ta lepka. Uprostřed jako. Ach jo. On to nějak skákal, takhle to myslím, že dával, ne. Tady. O, vedle. A jak tam jako dostat relej. A normálně tam musíš vyletět. Tady, tak, teďka se na směru, jak tam jsem, je to možná odvano. No, jsem tady, super, a tady musíme jít dolů. to je obří. No to je. Tady je normálně podzemní bunkr, ok, to až tak špatně. Ty, ty máš dokonce i ochranku, tady to je asi někdo, do to tady hlídá, tady bude ten trezor, tak já jdu nahoru, jdu udělat už svůj pokoj. Přiš, taky musím dělat vlastní pokoj, vlastně ani nemám místo, kde jsem to chtěl udělat. No a dneska si jde bude tvůj pokoj. Já nevím, ty kráso, já stejně tady nebudu mít pokoj, no. Počkej, tak když má pokojky tady, uh, tak můžeme jít nahoru, jak to tady je, tady jako mám já, tady má Rily, tak tady to nepůjde, ale to bys mohl mít pokoj tady, jo, tady nad těma schodama, anebo tady tohle může být tvůj pokoj, tady dole. Ne, ne, to je v pohodě, já udělám bazén a pokoj nepotřebuju. No, ty ne Potřebuješ pokoj, tak udělej bazén a můžeš tam udělat i ten grill venku. No to se mi jak nezdá, on to říká nějak podezřele. Dej si vlastní pokoj nějaký dobrý, protože máš velký, krásný, tak aby se byl spokojený. Dobře, a můžeš ke mně kdykoliv třeba přijít na návštěvu. Však já přijdu. Tak já jdu udělat postel, vezmu si postel a postel si udělám tady na tom vyvýšeném místě. A obskládám si to takovým nádherným blokem, který je fialový, tady dole je, ten je úplně nádherný. Je to nějaký speciální sakurový dřevo, takže já udělám tu postel úplně obrovskou. Takhle. A tady Okolo dám to sakurový dřevo, takže ta postava jako by zapuštěná v zemi. Hezky to tady takhle vyskládám, super tady budu spinkat. Dám si sem asi rolety, ty aby mi svítilo do okna, když budu chtít spát, to mě jako fakt čtve, když mi tam svítí, to se vůbec nevyspím. Jsou tady někde rolety? Blind jsou. Tak dám si tam rolety samozřejmě v mojí barvě, protože to je můj pokoj. No, chcete vidět heslo od trezoru? E, tam je heslo, jak je heslo? No, heslo tam je, ale jestli tam chcete užít ještě nějaký věci, tak heslo je 69420. Uh, really? to není vůbec originální heslo. A jaký bys dal ty? Třeba 1, 2, 3, 4, 7. Te to je trapný. Co je na tom trapný, to by nikdo neuhádnul. O co úplně všechno? Tak, tady bude jakoby ta postel. Teď si udělám nějakou obří televizi, ještě že mám tak velký pokoj. O veska si seš fakt hodnej, že jsi mi nechal tak velký pokoj. Jo, jo, já vím, že mi pomáháte přece. Jo, veska si nechal ten nejlepší pokoj v celém baráku, to je fakt pravý kámoš. A kdy bude spát to jako na gauči nebo co? Uh, já můžu spát dekol. Vidíte, jak je skromný? To je nějaký divný, ale teďka je vždycky nejvíc rozmazlený a najednou teďka dělá, jak mu to nevadí. No právě, to je fakt divný. Tak asi šel do sebe, na té budu mít televizi, na kterou uvidím přímo z postele. A za televizí si udělám tu herní místnost, která bude jenom moje ha, dám si sem stoly, dám si tam RGB světla, prostě úplně všechno. Tady je to mnohem lepší, než tam dole, tam má málo místa, musím se s nima dělit, co tady děláš, Rilaj. máš tak obrovský, tady se měl být já, ja? ach jo. No jo, to mě mrzí, že tady nejsi, ale jsem tady já, já si dělám super herní místnost a studio, tady budu točit ty videa a všechno, já si udělám velký stůl, velký dva bloky. Ty to je baš ječet. Já si udělám i to o protizvukovou, tu, jak se tomu říká, izolaci, abych tě nerušil. Jo, prosím, prosím, jak já neusnu asi. Já za tolik nekřičím, když natáčím videa, ne? Ale křičí, že, že jo, že křičí. Jo, jo, to je hrozná. No, Co já za tolik nekřičím, proč mě obvinujete z něčeho, co nedělám? No, to byla. Tak, tady mám ty monitory. Dám si sem křeslo, to je úplně luxusní, ten můj pokoj. A křeslo dám sem doprostřed. Paráda, mám tady dva počítače, dual PC setup, monitory a musím sem dát ještě mikrofon, na který budu nahrávat zvuk, aby všechno slyšeli. Kameru si sem dám a musím si sem dát green screen. Takže kamera bude tady. To je fakt úplně luxusní. Uh, kde je mikrofon? A proč máš mikrofon, ty se na ní slintáš. Mikrofon mám proto, aby mě všichni slyšeli, ne? No co, k tomu mikrofon? Ty nepoužíváš mikrofon, really? Ne, já nepoužívám mikrofon, já mluvím prostě do, do, vzduchu. A funguje to? Ne, oni mi říkají že, že mě neslyší. O oh můj bože, já jsem mikrofon takhle nahoru, abych ho nemusel mít před sebou. A tady si udělám asi občerstvení na tom stole, nebo já si sem dám ledničku. Tady budu mít pici a vedle si dám ledničku. No, dáme vlastní pokoje, tetka. Já už dělám vlastní pokoje, ale Oveska si ho nedělal nejhrozně skromně a říká, že bude spát na gauči. jo, to je tak hodné, hezký, to je fakt hodné, sluz ne, že to není sus oveska, si, že je to tebe jenom hezký. Není, už jsem udělal krásný bazén, ještě tady udělám postýlky. A, počkej, bazén, u každou vidím zvenka, na něj nevidím. Ty na něho nemůžeš vidět. No, protože nemám tak dobrý výhled, každopádně z téhle místnosti na něj asi uvidím. Počkej, tady nakouknu a já půjdu ven. Ne, já si udělám cestu do bazénu asi z téhle místnosti přes to okno. Můžeš si udělat nějaký balkon, jakoby. A, ne, já si udělám prostě cestu, kterou vždycky takhle skočím dolů. Hop, a budu s váma na zahradě. Tak, ale ještě grily tady chybí a to už je poslední věc, co tady musím dodat. Ještě nějak ke posezení. Já nevím, co víc si tady mám udělat, já mám tak velký ten pokoj, že ani nevím, jak to využít. Asi si tady dám knížky, jako kdybych náhodou začal číst, i když nevím, jestli to začnu někdy dělat. A to bylo asi všechno, no. Co se tam ještě může dát do pokoje? Co, co tak lidi mají v pokoji třeba? Postel tam máš, jo. Mám postel a počítač a televize, a nevím, co víc tam lidi mají, tak. Hmm, jdu se k to schválně podívat. Kde nevíš? Má no, to to nevím. Jako my jsem pozvu do mýho pokoje, to určitě, ale jenom do mýho k vám já nepůjde. Ha! to se neslyš. jo, veska si mě, já můžu jít jenom ke mně. Že byste tady hodil nějaký uložný prostor, vydrž. Jo, to udělám. Koukni, co jsem tady dal udělal. Tady nám takhle knihovníčko, tady mám dokonce i tabule, by se chtěl učit. Mm, ten uložný prostor třeba, kde by ho mohl dát. Třeba sem naproti tomu oknu se bude hodit. Uh, uh, jo, tak ho tam klidně dej. Hej, ty mi dáváš přesně záclony. já opravím tady tak. A ty budu mít svůj vlastní záchod, abych nemusel chodit dolů, když budu hrát, protože nikomu se nechce chodit čůra dolů, když se hrajete nahoře. Víš, co, že by to bylo úplně zbítežný? Chodí dolů. Jo, jo, a ještě tady musím udělat vanu, takhle. Jo, díky, že mi pomáháš. Já mám teda radši záchod to rovnou v židle, jako zabudovaný. Tak si to děláš, Rilej? No, jako dělám, tak jak jinak? To, to neslyšíte, ale jako mám uh, uh, fu, je mám dobrý mikrofon. Foj, to zní divně. Každopádně my jsme to udělali hezky. Kuchyň, nebo jako by ne, kuchyň, ale ledničky s pitím. A dám si sem ještě asi na kafe automat, kdybych chtěl si udělat kafe, když budu hrát. To si udělám sem, dám si sem i hrnek. A dneska si proč mi tak pomáháš? Mm, já já jsem to, já jsem strašně hodný. Ty jsi tady použil žlutou? jo, tak to změň, nebo to nech až na potom, to nemusíš teďka měnit. Do, dobře, tak jo, tak já už tady mám tady úložný prostory, mám tady televizi, mám tady jídlo. Asi jsem nebudu dávat dveře, teď si ještě tu cestu do toho bazénu, když tady budu skákat. Jo, nějaký ten, a to nevíde. Tak počkat, udělej si dole slime blok. No to udělám přesně tak, tady vždycky skočím dolů na ty slime, já budu moc s váma jíst. Ještě mídlo tady musí být, to se hodí. A jo, mídlo se asi hodí, tady jsou já slimy. Jadám nějaký dorty ven na, na ten stůl, na, ať máme co jíst. Klidně, ale to je spíš taková grilovačka, tak můžeme udělat více stůl, ještě udělám ně, No, tak to je jedno, tak to nech takhle, ještě tady udělám stoly. Oveska se nebo ti vajdy jste nám včely, jako včelí úl. A budu produkovat med. No, já si budu produkovat med, ale jestli vám dám med, tak za diamanty. A jo, jo. Ty za so to budeš tak jako platit, teda, ale děláš si srandu. My ti tady dáme prostor, budeme riskovat, že nás ty včely popíchají a ty, za so to budeš ještě platit, děláš si srandu, to nemyslíš vážně. No tak já nevím. No zadarmo by to možná šlo. Super, já teď dělám ještě skokanský do bazénu, ať můžeme skákat. Tady jsou buvolové! Jako zvířata. Jo, tady jsou. Tam to se buvolové vymzele. Já jsem to taky myslel, kdy ale fakt tady vidím. A tady udělám takhle skokanský mustek do bazénu. To bez sranda, že budeme skákat, tak bachat nespadnete. Nebo ne jsem neschopný jak ty. Přesně, jsme nejlepší skokanové. Tak dám se ještě všude žebříka, tam můžeme vylézt. A oveska si nezapomněl použít naše barvy u bazénu na ty lehátka. A tady jedno, to je takové jako, že já jsem kupoval totiž stejné. OK, super, tak to se půjdu podívat, tak jste si udělali vy poké, protože už svůj mám. Skokanský musek už je taky, to mě hrozně zajímá, že si tuhle tu vilu projdeme, my jsme ji tak skvěle přestavili a teď tady můžeme společně bydlet. Co byl to zase máte, a jste ne? Jako za chvilku už to budu mít chyť, jako teď ještě udělám nějaký dveře, když budu chtít skákat ven rovnou z balkonu na ty slimy, abych to nemusel obcházet, a už to taky budu finišovat, no ale dám, dal mi to docela zabrat, udělat ten pokoj, když je tak velký, tak je to těžký. Mm, no to chápu, to musel být fakt nálocný. to jsem zapomněl na green screen, o můj bože, hned to musím udělat, abych mohl natáčet. Tak, udělám ho tady, ten dám sem a ještě sem dám nějaký světla, protože teď budu mít hroznou mu v tom studiu, takže green screen, ne, dám to jedno blíž. A vezka si, proč tady pořád seš, jako nechceš udělat z mého pokoje? Ne, no, já tady ještě něco opravuju. No, dobře, tak si to oprav, jak chceš, tady bude ten green screen a dám sem ještě světla. A ty vezmu tady a musím si je zapnout, aby mi svítily, dám asi sem, prostě na ten monitor a hezky všechny za. Tapnu, abych neměl stíny na sobě, všechno je to zaplý, super. co děláš? Tak, já jsem potřeba zvenku, aby tady byla uh, svítila barva. I jako jo, to i mě dovnitř zasahuje. Uh, tak to se když tak potom opraví. No, to v pohodě, já to jako by zatemním zevnitř, ale vadí mi to trošku. Jo, tak to zatem ale není ty bloky, to by bylo zbytečně moc práce navíc. Jo, já jsem to trošku rozšířil. Počkej, počkej, mi podívat, já no, už ty včely. Tak to mě zajímá, ale už tady mám ta záchod, mám tady postel, mám tady knihovničku, prostě v mojí místnosti je Jinom, co potřebuju. Dokonce i setup na nahrávání. No, Rily, really, kde seš? No, jsou jsem se v své místnosti, jak počkej, ještě jenom střechu, aby neuletěly. Prostě ty máš jako v té co máš ve své místnosti, jsou včely? No, tak já jsem chtěl med, víš co, tak prostě, když potřebuješ med, tak se musíš vyrobit, tak kupa nebudu, protože my ty drahé. No, to chápu, jdi se nám ještě postel. Dívej, to je lepší, ne takhle tolik včel a přitom bude hrát blok mine, Roblox a všechno a oni mi budou lechtat jenom. A, ah, Rily, really, to nevím, to nevím, moc pohodlně. Oveska si tady je hodně. Tady je žluté není, není. A co to jako děláš? Tak, jenom tak, jako že tam je nebezpečí. Jako u Rillyho. Jo, jo. A co je na tom nebezpečný, Vůbec byste si nechtěli zahrát Minecraft se včelama? Jako chtěli, když tu poděl do tvojí místnosti, já jsem tam ještě nebyl, můžu? Mm, jo, klidné, to kolísko hotový už. O oh, můj bože, o si pojď podívat, jako jak, to má udělaný. Jak to má, on to má dole, že jo. On to má úplně luxusní, on tady má fitko, herní koutek. Proč máš zrcadlo u postele? Mm, no, abych uh, dobře videl na televizi, která bude tady pověsena. OK, to zní zajímavé, kam vede tohoto tohle vede ven? Ty máš tě rovnou ven? Mám no, protože jsem se vybral tady. No, to je fakt dobrý. Ty máš asi nejlepší pokoj jako hned potom tom a co je tohle? Co je tohleto za místnost? To je nějaká romantická místnost, proč to jsou srdíčka tady všude okolo? To je moje místnost. To se jako budeš zvát holky? No. OK. Kejky, kde máš to fakt dobrý? Jo, díky, se dám někde záchod, to je to můj pokoj, tak tam vedle postala. A kde je ten trezor, ten jsem ještě neviděl? Ten je zatím tím obrazem, když jsme to ukazovali už. Ale neviděl jsem ho vybavený, takže já už tam jdu, já se tam chci podívat. O, jak se tam dostanu? O, tak tady půjdu dolů a chci vidět vybavení toho trezoru. O můj bože, tady je dokonce i hlídač. No, to je security, to je security, o mi mluvit. 69420. Oh, Koukněte, tohle je tady bohatství. No, to je moje bohatství, jste si Znedali. já si se jednu věc dám, koukej. No co mi jo? Ne, něco podobně dobrýho, like, protože všichni na něj musí klikat, jako, chápeš, já mám rád lajky, ty ne? Já mám taky rád lajky, já ty na něj kliknu, ale by měl taky. Přesně tak. Zajímavé, tohle je hodně super. Co to je, to je moje oveska se ale? Jo jo. Já tam kladám víc kamel a to je víc bezpecny. Jo, do toho trezoru, tak já už si myslím teda, že to máme hotový, no. Oveska si kde ta budeš spát na tom gauči v obýváku? Mm, já si ještě udělám jeden Telefonát! OK, to mě zajímá, jako jako bude volat. Když jako jinak, co jsi ty stavěl venku, nebo co říkáš, že děláš kromě té tvojí místnosti? Mm, tady je to s kamele, aby to bylo víc bezpečný všude. Jasně, to je potřeba aby vybavil někdo tady tuhle vstupní místnost. A tady to vybavený není, ale to nevadí, to není potřeba. Ten garáž vypadá husí, kolik máš jako aut? Oveska s někým volá. Dobrý den, já bych chtěl nahlásit loupež v mém baráku tady. v e, vtrhli tři loupežníci, co oni mě okrádají. aby by potřeba, abyste akutně přijeli, prosím, paní policie. A, a Oveskaz říká policajtům, že prý se sem někdo vloupal. O cože? To není možný, tady se nikdo nevloupal. O kde? Není tam zloděj? No, to nikdo není, já si stavím ten grill, protože ho nikdo nepostavil. No, podle mě tady žádní zlodějové nejsou se to se ti muselo zdát. Vy jste to slyšeli? No nic, už byste asi měli jít domů. A co domů? Kdy teď jsme přišli, když ještě ani neobjehal jeden den. No jo, ale měli by už jít. No, no hlavně náš dům je tohle. Já už do věřivky, pojď bocha, do věřivky. Asi jo, půjdem do výřivky, já nevím, o mluvíš o veskase. Ne, fakt byste jako měli radši jít, nebo jako máte tak 20 minut a potom to půjde po té zlé cestě. No, jak jako, já jsem majitel, 29%. Ne, já jsem pravý majitel, vy jste to všechno dělali, protože dobrovolně, vy jste strašně zlatí, jste mi to tady postavil a už je na čase jít. No, dobrovolně zvíká, tak aby se to nezničil ten balák. No tak počkej, a já teda mám nějaký překvápko, jo? Kde? Víš, co jsem ti jednou ukazoval tu bombu? No, já bych to sem ta a pak to odejdem, když to je pana Cože, on už si zabavuje i tvůj pokoj, jde. No, tak to přehná, tak to odpalujem. Co odpalujete? Po, po, kde? Mně se strašně líbí ta tvoje místnost, co, co jdete odpalovat? A, a Rili, co jako děláš? No, pozor, to bude velký, to bude velký. Utíkejte, utíkejte do Oveska, tak jsem barák ty důbe. Co jste, co jste udělali? Ne, co to je, jako? Nic, neboj. Ne, Ua, co je tvůj barák je pryč? A <laughs> máš po baráku. Já to dostalo. Ti policajti vás najdou, já přísahám, vy jste mi ho fakt zničili. Už jsi ty včelky. No nic tak já jdu pryč. Oveska si mohl nám ty nechat a nemusel se to stát. Čau. Takhle dotal. No čau ty nube. Zloději. No, oh, teď nemám kde bydlet, ale to vůbec nevadí. Nakupit na teď teďka CZ.